Děkuji, vážený pane předsedající. Vážené dámy a vážení pánové, přeji vám hezké dopoledne. Vyslechli jsme si zde zprávu k závěrečnému účtu za rok 2013. Nemohu ovšem k některým věcem mlčet, které tu zazněly a úzce souvisí s tímto rozpočtem. Když se kapitola 313 Ministerstva práce a sociálních věcí projednávala a schvalovala ve výboru pro sociální politiku, tak jsme od předkladatelů dozvěděli, že za něj vlastně nikdo není zodpovědný. Asi jste to slyšeli ve svých příslušných výborech také. Současná vláda říká, my jsme nastoupili dlouho a ti, co ho navrhli a v průběhu času zodpovídali, tu také nejsou. Co naděláme? Za chyby se platí a za výši deficitu, který tu máme, zaplatíme prostě všichni. A odpovědnost, ta je opravdu imaginární. Byla a začínám nabídovat pocitu, že to bude i nadále. Po svém úvodu se vrátím k rozpočtu Ministerstva práce a sociálních věcí a zaměřím se na kapitolu čerpání dávek hmotné nouzi. Již to tu zaznělo. Jsou vypláceny na základě zákona číslo 111 z roku 2006. Schválený rozpočet výdajů na dávky pomoci hmotné nouzi činil v roce 2013 7 miliard 500 milionů korun. Rozpočet byl v průběhu roku upraven a navýšen na konečnou částku 10 miliard 622 milionů 416 tisíc, takže v celé kapitole došlo k navýšení o 3 miliardy 122 milionů 416 tisíc. Zastavím se u druhu dávek, a to doplatku na bydlení. Skutečnost za rok 2012 byla 1 miliarda 673 milionů 919 tisíc a skutečnost roku 2013 byla o 1 miliardu 140 milionů 453 tisíc korun vyšší. Pane předsedající, mohl byste tu zajistit klid? Ano, já se omlouvám. Všichni víme, kdo je hříšník. A on se polepší. Děkuji. Já nechci křičet, ale když tak to potom tak vyznívá. A kde tyto finanční prostředky skončily? U lidí, kteří zneužívají sociálního postavení lidí, kteří se dostali do hmotné nouze a obohacují se na jejich úkor. Že nájmy, které jim nastavili, jsou tak nehorázné, že nás to v loňském roce stálo tolika peněz. A věřte, tyto peníze by se v jiné kapitole Ministerstva práce a sociálních věcí daly využít na navýšení platů pracovníků v sociálních službách, kteří jsou nejhůře odměňováni skupinou pracovníků mezi státními zaměstnanci. Ale na to se nehledí. Je lépe podporovat ty, co se obohacují s lidskou bídou, než ty, kteří se poctivě starají o staré lidi a zdravotně postižené. Pořádala jsem tu seminář o lidech, který jsem nazvala o lidech, kteří se starají o druhé a ne postavení a odměňování zaměstnanců v sociálních službách. Na tomto semináři jsme společně chtěli upozornit na dlouhodobě přetrvávající problematiku odměňování pracovníků v sociálních službách a na jejich výši platu, která je v současné době o 7 121 korun nižší pod průměrem v České republice. Za náročnou péči jsou odměňováni za péči u lůžka pod průměrem 16 000 hrubého. Vím, že toto téma není pro novináře ani pro některé z vás zajímavé. Každý se o sociální služby zajímá, až když je potřebuje. V tu chvíli ho zajímá kvalita a dostupnost, ale už se nikdo neptá, jak jsou ohodnoceni tito pracovníci, kteří se starají o staré a nemocné lidi a zdravotně postižené. Věřte, nevíme, kdy budeme sociální služby potřebovat, protože zůstaneme závislí na druhé osobě. To se vám může stát hned? Například po dopravní nehodě, nebo když do vás narazí opilý nebo zdrogovaný řidič a vy budete těžce zraněni a možná upoutáni na invalidní vozík, nebo vás může postihnout těžká nemoc.
Chápu, že čísla a informace o platech v sociálních službách nebude zajímat širokou veřejnost, o to více bychom se měli této problematice věnovat my, jelikož tento segment služeb je v našem životě významný a nezastupitelný, a znovu opakuji a vracím se k průměrnému platu v odvětví sociální péče, který ani zdaleka nedosahuje platů v nepodnikatelské sféře v celém národním hospodářství, tak jak jsem vám již sdělila. Nelze se ohánět, že ve státním rozpočtu nejsou dostatečné prostředky na platy, ale je potřeba s nimi řádně hospodařit. Na sociální péči bylo a je v České republice poskytováno méně peněz, než by toto odvětví zasluhovalo. Ačkoliv naše společnost stárne, byla v posledních letech sociální péče výrazně zanedbávaná a na oprávněné nároky poskytovatelů se pohlíželo jako na odsávání peněz z rozpočtu státu. Doufám, že nová vláda bude lépe hospodařit a že najde finanční prostředky na navýšení platu pro pracovníky v sociálních službách. Já vám za ně za všechny moc děkuju a vám za pozornost.